skupinka z tomu bude v dnešním závodě. Že se český rallycross nenachází v právě růžové situaci, je dobře známo. Prochází určitou kvantitativní i kvalitativní krizí. Ubývá závodu u jezdců, technika není většinou právě oslnivá. A tak se dalo dohromady pár zapálených nadšenců a poslali do světa Rallycross Cup. Není to mistrovský seriál, ale jede se na stejných tratích jako mistrovství republiky nebo třeba zóny střední Evropy. Ba dokonce, a to je případ Sosnové, na místě, kde se odbývají závody té nejvyšší mezinárodní úrovně na našem území. Rallycross Cup je vlastně je to systém závodů, který vymezují tu mezeru mezi prostě těmi, jak by říkáme, hobíkama nebo šrotama a mistrovstvím republiky. Ty auta musí splňovat technické podmínky vlastně republikový rallycrossu, ale jsou tam výjimky na použitý materiály. To znamená, celý ten seriál to zlevňuje pro ty jezdce. Rallycross Cup je jediný seriál klubových závodů, který je oficiálně zapsaný v kalendáři Autoklubu České republiky. Jedou tady jak jezdci, kteří jedou, který mají licenci, který jedou republiku nebo zónu. Jsou tady i zahraniční jezdci s licencema, jezdí tady ale samozřejmě zahraniční jezdci bez licenců a samozřejmě je to hlavně pro český jezdce, aby si zkusili, kolik jim chybí na ty republikové jezdce, kolik ještě musí přitlačit jak v penězích, tak i v jezdeckém umění, aby se dostali někam dál. Takže jakási přípravka pro tak říkajíc velké závody na úrovni mistrovství republiky a dále pán Bůh, tak i vyšší. Proto nemá výběr jezdců nějak vysoká kritéria. Jezdit může každý, jak jsme slyšeli, i bez licence, ale ten, kdo najde chuť, odhodlání a samozřejmě odpovídající techniku. Ta podléhá daleko přísnějším měřítkům než samotní jezdci, právě proto, aby byl pohár co nejdostupnější. Samozřejmě jezdec, který by nesplňoval nějakou kvalitu, tak by tady startovat nemohl, nebo by se nechoval sportovně. A samozřejmě ty auta jsou tlačené tak, aby prostě odpovídali bezpečnostně tomu, co je dneska požadovaný i ve velkomistráku. Za kolik se dá takové auto pořídit? Pokud vezmete Felici a budete chtít mít Felici nebo favorita, který pojede trošku vepředu, tak někde okolo 20-25 tisíc. A náklady na provoz? Pokud s tím nepraštíte, tak minimální. To by šlo nějak závratná částka. Nejvíce v ohnisku zájmu technických komisařů a jezdí sem ti delegovaní FASem bezpečnost. Tu zkoumají velmi důkladně a pokud vůz požadavkům na pasivní ochranu jezdce nevyhovuje, nepřevezmou ho a závod se pro něj nekoná. Jsou tady ale ještě další možnosti. Proběhne tady kemp pro mladý jezdce nebo nadějný jezdce, který by mohli příští rok startovat už v divizi N16 vlastně zapůjčeným autoklubem Třezimíř. Kolik je těch tříd? Divizi N to jsou třídy Škoda Cup, 13-stovky, 14-stovky, 16 a 16+, a ve speciálech to jsou speciály do 16 a na 16 a 4x4. Schází se to průběžně, současný nebo dnešní závod je trošku problematický, samozřejmě půlka prázdnin jsou dovolený, počasí taky hromada starších jezdců, ať Honza Macháček nebo Pepa Tuma, Karel Václavík prostě nepřijeli z toho důvodu, že jsou vysoké teploty a šetří tu techniku samozřejmě na mistrák. Kolik aut se tedy sejde tak normálně? Schází tak mezi 30 až 50 auty. Na to, že vyžadujeme hodně, hodně přísné technické předpisy a vlastně přes techniky neprojde šrotový auto, tak ten kap má takovou zrůstající úroveň. V začátku sezóny musím říct, že těch zájemců bylo víc, než je možná teďka. Neříkám, že nám to upadá, jezdili i kluci z republiky, samozřejmě teď je sezóna rozběhla, technika trošku povada. Jsem rád, že do toho jdou i noví kluci, kteří třeba jezdí i řekněme takový ty hobíky na těch různých loukách, polích a jezdí to bez rámu, tak jsou ochotní prostě zainvestovat do těch svých aut tam rámy, nemusí se na ty lepší auto vyrámovat to a vlastně přijet i na ten Rallycross Cup. Takže když to vezmu obecně, tak ten Rallycross Cup, ten cíl, co si vytyčil, přitáhnout nový jezdce do toho rallycrossu, protože to má fungovat jako přestupní stanice do velkého rallycrossu, tak ty jezdci tam nám tam přebejvají a kluci se postupně nabejvají jezdci. Rallycross Cup není právě přehlídkou výkřiků moderní techniky, ale to také není jeho účelem. Zájemce přitahuje a kdo ví, třeba tu jednou vyroste nový mistr nebo mistryně republiky a bude na své začátky vděčně vzpomínat. Díky našemu sponzoru Chlazení Novák je to dlouhodobější záměr. V současné době je Cup zajištěný na 5 let dopředu.
A kolik, jakou má historii? Bohužel historie je hrozně krátká, začalo to letos a začalo to vlastně nápadem Dana Kříže a mým a za velký podpory teda pana Nováka, majitele firmy Chlazení Novák, který prostě zainvestoval celý ten rozjezd toho kapu. Já jsem mluvit o někom už dneska, o kom je jasné, že přestoupí do té mistrovské kategorie. Nevím, kdo tam půjde, jsou tady jestli, kteří to zkusit chtějí, jsou už rozestavěny nějaké auta na příští rok do těch N16. Máme tady i jednu hodně nadějnou holku, takže uvidíme, nebo slečnu teda dámu, takže uvidíme, kam se to dostane příští rok. V každém případě už jeden z jezdců, který jede v letošním roce, nebo jel v letošním roce Cup a jezdil hobby závody, tak vlastně uvidíme příští závody v Rakousku na mistráku.